týká tématu, nebo dnešního tématu, možná bych taky ráda uvedla, proč vlastně takovýto webinář na toto téma vznikl. Ten důvod je, že doba je turbulentní, dynamická, ke změnám ve firmách dochází poměrně rychle a firmy jsou lidé. To znamená, i v těch firmách je potřeba lidí, kteří jsou stejně tak flexibilní, jsou schopni reagovat na změny pružně. A myslíme si, že právě interim management i headhunting jsou nástroje, které dokáží právě přivést do firm takovýto typ lidí. Dále důvod, pro který toto téma uvádíme, je i to, že takto kvalitních odborných lidí je na běžném trhu nedostatek a stejně tak myslíme si, že interim management i headhunting jsou schopni takovéto řešení přinést. No a v neposlední řadě jsme s Petrem Prokopem zjistili, že interim management a headhunting si nutně nemusí konkurovat, nicméně dokáží spolupracovat a dá se tam najít poměrně zajímavá symbióza v průběhu procesu náboru těch klíčových lidí do firem. Se interim management a headhunting můžou doplňovat v různých fázích a poměrně dobře, flexibilně reagovat na potřeby té dané firmy. Takže proto dnes takové téma. A doufáme, že pro vás bude přínosné. Co se týká struktury toho dnešního setkání, tak plánovaný čas jsou 2 hodiny, nicméně bychom rádi, aby do té hodiny jsme to obsahově stihli a tu hodinu tam si můžeme nechat na případné diskuze, dotazy, uvidíme, jak se vše vyvine. V úvodu tedy krátce představíme sebe a společnosti, pak v hlavní části se budeme věnovat tématům právě headhuntingu, interim managementu ve smyslu, kde jsou styčné body těchto služeb, kde jsou rozdíly, důvody, pro které ty služby využít, jak je proces těchto služeb a v neposlední řadě tak, jaké nákladovost těchto služeb. Myslím si, že to může být zajímavé téma. V závěru určitě prostor pro diskuzi, vaši zpětnou vazbu a v průběhu webináře budeme rádi za pokládání vašich dotazů do chatu, budeme se snažit průběžně odpovídat. Takže děkuji a předávám slovo Petrovi a poprosím o představení společnosti Give Management. Děkuju. Petr Prokop, majitel Give Management Consulting, jsem narozený v Praze. Vystudoval jsem v Mnichově hospodářství a žiju do roku 1980 v Mnichově. Přičemž pendluju stále v posledních 20-30 letech mezi Prahou a Mnichovem. Mám 2 děti a jezdím rád na lyžích. Tak, to by bylo ke mně. Teďka k firmě. Firma existuje od roku 2012. Jak vidíte tady na slajdu, tak jsme ukončili řadu úspěšných projektů. Máme řadu zákazníků, nejenom z automotiv, ale i z jiných oborů. Pokrýváme zde vlastně všechny oblasti podniku mimo IT a vývojem, to znamená výroba, logistika, kvalita, nákup, projektový management, HR, finance a tak dále. A jsme schopní vlastně najít, nebo máme lokální interim managery, tady vidíte číslo, že jo, skoro 4 000 lidí v databázi, lokálně, to znamená jak v České republice, na Slovensku, v Německu, ale v jiných evropských státech a měli jsme interimy i v Indii, v Číně, v Mexiku, v Americe a tak dále. Takže to krátce ve firmě. Lucko, představíš sebe a svoji firmu? Dobře, ráda, děkuji. Tak, já jsem majitelkou společnosti Phoenix Search, dnes headhunterské společnosti, také založené v roce 2012, kdy do roku 2019 jsme působili jako běžná personální agentura brněnská, obsazující pozice oddělníku po top management a působící v průmyslu. Nicméně od roku 2019 působíme vyloženě jako společnost headhunterská. Já osobně působím v oblasti externího náboru letos už teda 20 let, z toho 16 let podnikám
A odhaduji, že za těch 16 let se mně a mým kolegům podařilo najít nové zaměstnání více než 2 000 lidí. A možná zajímavost ke společnosti, v roce 2017 a 2018 jsme byli top 10 firmou Jihomoravského kraje v soutěži Hospodářské komory o nejúspěšnější malou a střední firmu. To naše dnešní působení vypadá asi tak, nebo podstata toho našeho dnešního působení jako headhunterské společnosti je to, že vyhledáváme, oslovujeme a přivádíme manažery, top manažery a experty do firem. Působíme v oblastech nebo v oborech, především průmyslu všeobecně, často i v oboru stavebnictví, financí a ekonomiky. Působíme i v mnoha dalších různých oborech, jsme schopni samozřejmě se přizpůsobit flexibilně, ale tady ty obory, které jsem jmenovala, je naše takové gro a podstata našeho působení. Máme tam největší know-how, znalosti, kontakty. Pobočky máme v Praze, Brně a Bratislavě. A to, čím jsme specifičtí, je to, že opravdu jako headhunteři přicházíme a řešíme úspěšně ty nejnáročnější náborové situace, nejnáročnější pozice. Úspěšnost našich projektů je za poslední roky mezi 95 a 98%. A můžeme se, myslím, pyšnit i minimální odchodovostí kandidátů z pozic, na které je dosazujeme. V letech 2021 až 2023 to byla nulová odchodovost a v loňském roce 2024 jsme z 25 projektů měli 1 odchod. Takže takto krátce k naší práci, službám a společnosti Phoenix Search. Tak a teď co je to interim? Co je to interim management? Všude čtete interim management. Teď ale člověk musí upřesnit, že se vlastně nejedná jenom o management, ale jedná se o vysoce kvalifikované pozice. To znamená, že my dodáváme lidi nejenom do managementu, ale dodáváme lidi i do inženýrských pozic, kterým prostě říkáme obecně, že dodáváme interim experty. Teďka interim management, proč si ho vzít, prostě co vůbec je jeho podstatou. Je to vlastně, vychází to vždycky ze situace, ve které ta firma je. To znamená, že dostanete projekt, na který nemáte správního odborníka. Doplníte tým externě. Firma se dostane do krize, potřebuje někoho, kdo není svázaný s firmou, kdo se podívá na čísla, na procesy, na náklady, na možnosti nových obchodních příležitostí, nezávisle, analyticky, bez toho, že by byl osobně svázán s lidmi v organizaci. Zase můžete k tomu vzít interim manažera. Většinou se jim potom říká krizový manažer. Plánujete že potřebujete určitý počet lidí. Zjistíte, že se situace zhoršila, ale že potřebujete prostě jinou kvalifikaci. Můžete to doplnit interim managementem. To znamená, že vlastně to není něco, co by člověk prodával, že prostě na to má chuť, ale je to vlastně služba, která se užívá v případě, že někde hoří, že potřebujete člověka, že potřebujete, aby byl na tom místě, kde má být, a nemáte ho. Lucko. Děkuji. Já na to zkusím navázat. Headhunting, jak už jsem dnes zmínila při popisu té naší společnosti, našich činností, je hlavně opravdu o přímém oslovení pasivních potenciálních kandidátů přímo ve firmě, kde ti lidé pracují. Protože oni tam pracují pravděpodobně proto, že jsou odborníci ve své práci a zaměstnavatel chce, aby tu práci dále vykonávali. Jsou to lidé, kteří aktivně práci nehledají a podstatou headhuntingu je oslovení takovýchto lidí, nabídka konkurenceschopné jako nabídky nebo pracovní příležitosti a přivedení do firmy konkurenčně nebo oborově podobné. Můžeme to nazvat nebo my to nazýváme jako přivedení takzvaného jako hotového manažera, protože je to
člověk, který přichází teda od konkurence nebo z příbuzného oboru. Je to člověk, který měl by mít relevantní manažerské zkušenosti, znalosti, zná obor, zná produkty, zná trh i konkurenci, takže jako očekává se, že takto přivedený manažer nebo expert do firmy by měl být schopen rychle reagovat, rychle se zapracovat, není potřeba několik měsíců zaučování se a tak dále, ale očekává se právě od přivedení člověka takovou tu cestou rychlý start jeho práce a rychlá efektivita. Tak, já bych možná se ještě dotkla i terminologie headhuntingu. Ještě dnes i po těch letech se mně stává, že klientům vysvětluji, nebo že třeba nerozumí oni tomu rozdílu mezi rekrutmentem a headhuntingem. Já to chápu, protože majitelé firm a manažeři jsou prostě odborníci na to své. My jsme tady na headhunting a nábor, ale co se týká teda terminologie, tak zkusím dnes popsat. Rekrutment je o práci s takzvaně jako aktivními kandidáty, znamená s těmi lidmi, kteří aktivně hledají práci. Rekruter vystavuje inzerát a čeká, až teda ten hledající práci zareaguje. Rekruter pracuje s nějakou interní databází, případně využívá LinkedIn. Nově jsem se teď setkala i s pojmem digitální headhunting. To pro mě je teda úplná novinka pojmově, ale podstata toho je, že takovýto headhunter digitálně využívá vlastně ty nejvyspělejší technologie pro vyhledání kandidáta. Dovedu si představit, že asi tím nejsilnějším nástrojem tam může být LinkedIn. Headhunter by měl samozřejmě ovládat tyto nejvyspělejší digitální technologie, také používat LinkedIn, ale co je podstatný rozdíl právě mezi těmito službami a headhuntingem je, že pro headhuntera by to LinkedInem končit prostě nemělo. Headhunter je ten, kdo buduje síť kontaktů, je schopen se napřímo dostat do té dané společnosti, do kanceláře toho manažera, který prostě tam vykonává tu svou práci, dostat se přes tu recepci, oslovit jej, setkávat se s těmi lidmi na obědě, na kafi. Takže opravdu tady bych asi tímto nějak jako jednodušeji diverzifikovala tyto typy služeb a podstatu headhuntingu. Možná ještě krátce doplním, že kvalitní headhunting by nebo headhunterská společnost by měla pracovat exkluzivně, měla by být jako jediný partner toho daného klienta pro ten náborový projekt. Headhunter by měl umět pracovat diskrétně tak, aby ochránil jméno firmy, když se obměňuje management a není úplně žádoucí, aby se to vědělo, tak aby ochránil jméno i toho daného kandidáta, aby nepoškodil jméno firmy. Kvalitní headhunter by měl také nabídnout vysoce kvalitně vedený výběrový proces, to znamená hodnocení kandidátů, i testování kandidátů, měl by být schopen nabídnout i psychologickou diagnostiku. Měl by být partnerem, který vlastně vykomunikuje vše, co je potřeba, je schopen dělat analýzu trhu, dělat poradenství ve smyslu jakoby nastavení mzdy, poskytuje zpětné vazby, pravidelný reporting, a tak dále, a tak dále. Takže měl by to být opravdu jako plnohodnotný profesionální partner a je to možná ještě typické charakteristické pro headhunting je to, že je to dlouhodobější proces, protože cílíme na dlouhodobé, ne trvalé řešení pro tu danou firmu v podobě teda trvalého obsazení toho místa kvalitním manažerem. Takže tak to za mě headhunting. Tak, teďka, jak to funguje v interim managementu? Prosím o další slide, děkuju. Takže u nás je to tak, že my dostaneme poptávku. Tu poptávku samozřejmě upřesníme se zákazníkem, protože je velice důležitý, aby si jak zákazník, tak my byli naprosto jasní v tom, koho vlastně hledáme, jaký na něho máme nároky, protože vlastně vždycky to hledání toho interima vzniká z nějaké situace a většinou je to situace, kdy ten zákazník hledá někoho velice rychle. To znamená, že většina projektů začíná tak, že nám někdo prostě třeba ve čtvrtek zavolá a říká, no, nám tady chybí člověk, potřebujeme manažera nebo experta a měl by začít v pondělí. To znamená, že tam dojde k rychlému
k rychlé dohodě vlastně, kdo to musí být, a potom musíme velice cíleně prostě toho člověka během vlastně 24 hodin, 48 hodin maximálně najít. Jak je to možné? Samozřejmě nemůžeme začít s tím, že bychom začali hledat někde na internetu ty lidi. My je musíme mít v naší databázi, ty lidi oslovíme, představíme jim ten projekt, zjistíme, jestli jsou volní, kolik stojí a jestli jsou ochotní prostě takhle narychlo začít. Vytvoříme nabídku, posíláme nabídku, dochází k pohovoru mezi tím interimem a tím zákazníkem. Ten pohovor je dneska většinou online, před pár lety prostě ještě byla většina pohovorů, teda před covidem úplně přesně řečeno, byla většina pohovorů napřímo, že tam ten interim jel. Dneska je většina pohovorů online a uzavírá se po pohovoru smlouva a interim prostě začíná bezprostředně nebo k danému termínu, kdy si to zákazník přeje. Takže tohle procedere, který my máme, jenom malá technická poznámka. Já bych byl rád, kdybychom mohli to šumění nějak odstranit. To je pokyn do studia, případně nevím, co se stalo, ale trošku to ruší. Dobře, ale nicméně budeme pokračovat, takže děkuju, šumění zmizelo. Budu pokračovat se styčnými body mezi interimem a headhuntingem. Prosím o další slide. Tak, máme styčné body s headhuntingem a máme body, které nejsou styčné a kde nás to samozřejmě rozlišuje. V první řadě, co máme určitě společného, že se zaměřujeme na manažery a experty s tím, že headhunting je hledá, tak jak to Lucka říkala, a my je vlastně v té databázi už máme a můžeme reagovat právě velice rychle. A další věc je, že jak my, tak headhunting musíme prostě se soustředit na to vlastně, co ta firma opravdu potřebuje za lidi, jaká to je kultura, jaký to je obor a tak dále, aby prostě vlastně ten člověk mohl okamžitě začít. Tam není prostor na to, aby se zaučoval, ten prostě musí od prvního dne efektivně pracovat. Dalším bodem je, že jak headhunting, tak interim management musí ty kandidáty prověřit. My je prověřujeme vlastně předem, to znamená, že s každým kandidátem, kterého bereme do naší databáze, děláme 2 interview, připravujeme jeho CVčko, to znamená, že ty lidi jsou vlastně připravení, když řeknou, jsme volní a mají cenu, kterou si myslíme, za kterou je můžeme prodat, tak je můžeme okamžitě nabídnout. Důležitá je diskrétnost, protože obzvlášť firmy, které se nacházejí prostě v nějaké krizové situaci, tak nechtějí, aby se to roztroubilo po celém trhu. To znamená, že zde diskrétnost je vysoká hodnota, kterou musí jak ten interim, tak my samozřejmě dodržovat. A potom, co je důležité, je vždycky nastavení spolupráce. To znamená, kdo je za co zodpovědný, jak to poběží. To znamená, že tady musíme mít jasný proces a to například u nás je podpořeno nebo zaručeno vlastně tím, že jsme certifikovaní podle ISO 9001. Lucko, jaký jsou rozdílné body? Dobře, děkuji. Tak já bych začala asi účelem náboru, případně mě Petře doplň. Děkuji. Co se týká účelu náboru, tak ten je zřejmý v tom, že interim manažer zpravidla nastupuje na omezenou
dobu, na nějaké omezené časové období. Často interim management je nazývány krizový, tak z toho můžeme vyvodit, že jsou to lidé, kteří nastupují právě pro účely řešení nějaké dané situace ve firmě. Očekává se, že přijde hotový odborník a bude schopen během nějaké krátké chvíle tu záležitost vyřešit, nastavit procesy, cokoliv je potřeba a jeho mise tam zpravidla končí. Kdežto u headhuntingu je podstatné to, aby vlastně od samého začátku toho náborového procesu až po ukončení a další působení tam byl takový charakteristický jako trvalost, jako trvalá působnost a platnost. To znamená, u headhuntingu hledáme člověka s větším fokusem na osobnost, protože očekáváme, že to bude člověk, který v té firmě bude působit dlouhé roky, měl by tam být jakýsi fit s firemní kulturou, s týmem, ve kterém bude pracovat, kdežto u interim manažera, doufám si říct, že toto je trošku možná opozaděno, přednostní je tam opravdu ta jeho expertíza a vzhledem k tomu, že to jeho časové působení v té firmě je omezené, tak on tam nepotřebuje si budovat skvělé vztahy, trošku přeháním, ale podstata je, aby přišel udělat ten kus práce a přidal opět k dalšímu zpracování, případně teda trvalému manažerovi, kterého potom následně hledáme my. Rychlost procesu. Ano, Petr popsal, jak vlastně ten proces náboru, vyhledávání vlastně interim manažera probíhá rychlý. Je to ze dne na den. Společnost jako je Give Management prostě má velmi silnou obsáhlou databázi interim manažerů a jsou schopni opravdu ze dne na den nabídnout portfolio vhodných interim manažerů a po nějakém nějakých jednáních prostě s majiteli firmy ta spolupráce začíná ve velmi krátkém čase. Kdežto headhunting je zdlouhavější právě pro ten fokus na tu trvalost, na tom jeho konci a výběrové řízení může trvat, no zpravidla trvá 3 až 6 měsíců, ale může to doba být i delší. Časový horizont působení už jsem teda zmínila, zaměření na výsledky versus rozvoj taky si myslím, že jsem vlastně zmínila už v tom účelu. Petře, pokud chceš teda doplnit nějakým způsobem ještě. Ne, já myslím, že to bylo perfektní, Lucko. Myslím, že můžeme jít klidně k dalšímu slajdu. Tak, tohle jsou důvody pro nasazení interima. Já už jsem to nakous vlastně na začátku, takže jenom pro shrnutí a pro trošku prohloubení. My tady rozlišujeme v podstatě takových 5 případů: dočasné obsazení klíčových pozic, řízení strategických projektů, potřeba specializovaných odborných znalostí, řešení krizové situace a zavádění změn a transformace. Já myslím, že si každý pod tím dokáže představit spoustu situací, ve kterých se nacházel. Když vezmeme třeba to dočasné obsazení klíčových pozic, tak právě zde je ten styčný bod právě s tím headhuntingem, že jo, prostě hledám, manažer z nějakého důvodu odešel nebo byl odejít a na tom trhu prostě neseženu někoho do zítra. Krom toho se na ty lidi pořádně podívat, prochází různými koly toho náboru a v téhle době prostě ten interim manager může vlastně vykrýt tu pozici, protože je jako těžko představitelný, že prostě výroba bude fungovat bez vedoucího výroby. Často se to řeší ve firmách tím, že to najednou supluje prostě někdo jiný, kdo vlastně nějakých už 8-10 hodin na té manažerské pozici prostě stejně pracuje, tak tomu dostane ještě funkci vlastně, který by se měl další 8 nebo 10 hodin věnovat, což vlastně není možný a dochází zde prostě ke kolizím, k přepracování a vlastně k takovým situacím, které nejsou jak pro toho člověka, tak ani pro firmu dobrý. Dalším častým problémem je to, že prostě na tom trhu nemůžu sehnat prostě toho vhodného člověka. Jo, to znamená, že a to teďka nemyslím manažerský pozice, to myslím třeba i pozice, které se hledají mimo headhunting. Prostě mám inzerci, nehlásí se mi ty lidi, kteří potřebují, nebo nejsou ochotní jít prostě do té lokality, kde zrovna jsem.
Jo, my to třeba vidíme často v Německu, že firma k tomu, aby ušetřila náklady, tak odešla někam prostě daleko od nějakých industriálních center. Tam sice ty lidi jsou ochotní pracovat za méně peněz a mám tam nižší personální náklady, ale potom, když tam chci sehnat nějakého odborníka, tak ten mi tam nechce jít někam na vesnici a chce prostě bydlet ve městě. Jo, takže tam prostě zase na tu přechodnou dobu beru nějak tohle interimistické řešení. A potom, co se týká třeba těch strategických projektů, tak zde vlastně už to má takový přesah do poradenství, kdy vlastně potřebuju člověka, který je schopný firmu posunout, to znamená nejenom zastat prostě něco, co dělal někdo před ním, ale prostě myslet dál, být lepší. Jo, takže tady prostě mluvíme třeba o expanzi nových trhů nebo implementace nových technologií, zavádění inovací a tak dále. V té třetí oblasti je to potom ta konkrétní problematika, to znamená, že třeba v poradenství je to často tak, že přiznám se, že sám jsem pracoval 30 let v poradenství, takže k tomu jenom chci říct, že tam často má člověk takový univerzální lidi, nebo měli jsme univerzální lidi, kteří jsou schopní analyzovat různé situace a vlastně často putují z jedné oblasti do druhé. To znamená, že to nejsou vyloženě specialisti na logistiku, na výrobu, na finance, mají tam nějaké prohloubení, nejsou ani třeba specialisti na určitý obor, přičem nechci říct, že by to vůbec neexistovalo v poradenství, ale často to tak není. Zatímco interim manager je specializovaný na obor a na určitou oblast v tom podniku, to znamená, že dokáže jít do větší hloubky. Určitě uslyšíte a často pod tím spousta lidí rozumí, když se mluví o interim managementu, tak si představí ten krizový management, to znamená, že opravdu ta firma je v nějakých problémech, klesl obrat, stouply náklady, konkurence se prostě pochlapila a má lepší technologii a já najednou prostě ty svoje výrobky nedokážu prodat. A dostávám se opravdu do finančních problémů. To znamená, že tady je potřeba rychlá stabilizace firmy. To jsou často lidi, ty krizoví manažeři, kteří jsou z té finanční oblasti. Jsou to lidi, kteří umějí udělat restrukturizaci firmy, to znamená změnit procesy, nastavit to znova, i třeba propustit lidi, když je to nutné, což patří k optimalizaci nákladů. Samozřejmě ta optimalizace nákladů se neskládá jenom z toho, že bych propouštěl lidi. Ale je to trošičku jiný druh toho interim manažera a v každém případě takový lidi v našem týmu máme. Zavádění změn a transformace. Tady prostě je to, trošku to souvisí s tím řízením strategických projektů, to znamená reorganizace, digitalizace, prostě posunout tu firmu na další stupeň tak, aby byla konkurenceschopná. Tak, teďka bych prosil zase Lucku, aby řekla něco k headhuntingu a posunout slide. Lucko, máš vypnutý mikrofon. Teď? Teď je zapnutá. Dobře. Dobrá. Prosím, je mě slyšet? Je tě slyšet. Dobře, fajn, děkuji. Tak jo, děkuji za slovo. Důvody využití headhuntingu. Pokud to mám říct úplně jednoduše, tak nás firmy oslovují nebo využívají headhunting, protože
potřebují odborníka, profesionála, zkušeného, takzvaně jako hotového člověka a neví, jakým způsobem ho najít, kde. Často jsou to firmy, které hledají i roky, využili různé způsoby, nástroje vyhledávání, hledali sami, inzerovali sami, interně bohužel nikdo se nejeví jako vhodný kandidát na danou pozici a využili personálních služeb a bohužel stále se nedaří. Na takovýto typ projektů přicházíme my jako headhunteři. To je jeden z důvodů. Dalším důvodem je, kdy firma třeba náhle, nebo byť i plánovaně, plánuje změnu v managementu. Ta změna, aby měla být diskrétní, tak headhunter je přesně ten člověk, který by to měl správně uchopit a toho klienta, tu firmu, tady tím náročným procesem provést. Headhunteři by měli být, omlouvám se, ti, kteří umí pracovat a umí přivést pasivní kandidáty, jak už dneska zaznělo. Jsou to ti, kteří by měli mít rozvinuté sítě kontaktů, měli by vědět, jak k ním přijít. A jak už jsem taky dnes říkala, LinkedInem by to končit prostě nemělo. Takže headhunteři jsou opravdu takovým zdrojem obrovských talentů a zkušených manažerů, expertů. Headhunteři jsou využívaní také proto, že znají obor, ve kterém se pohybují zpravidla. Když se podíváte na weby headhunterů, tak každá ta headhunterská společnost nebo headhunter jako samostatná osoba se zaměřuje na určitý obor, určitou oblast, ve které je prostě silný. My jako Fénix se opravdu jako dlouhodobě, třeba celých 15 let, pohybujeme hlavně v průmyslu a ono nás to potom jako i směřuje pro jakékoliv další projekty, protože ti klienti a ty firmy, jednak tam máme reference, máme tam kontakty a máme samozřejmě i znalosti technické, jo, což si myslím, že je obrovské know-how nazbírané za těch spoustu let, které ti klienti velmi rádi využívají, protože jsme schopni velmi dobře porozumět tomu zadání, porozumět pozici a vyhodnotit správně i technické znalosti, odbornost těch kandidátů. Tak dalším důvodem pro využití headhuntingu a častým ze strany našich klientů je nedostatečná kapacita personalistů, personálního oddělení nebo i majitelů firem, pokud třeba personální oddělení nemají. Nedostatečná kapacita na to věnovat se vyhledávání tak specializované klíčové pozice, protože prostě majitel firmy musí firmu řídit strategicky, personální oddělení má také k řízení interní personalistiku a péči o veškeré zaměstnance a opravdu ten proces, kvalitní plnohodnotný proces headhuntingu jako vyhledání manažera je velmi náročný. Nám třeba ta hlavní část naší práce zabere třeba 4 týdny, téměř jako plné naší kapacity. Takže to je další důvod. Jsme schopni tedy jako headhunteri věnovat maximum naší kapacity, vždycky dobře zvažujeme, volíme a kombinujeme projekty, kterým se headhunteri věnují, tak aby nebyli přehlceni, aby se nestalo to, že daný projekt je pro headhuntera jeden z mnoha. Snažíme se vždy, aby náš klient měl pocit, a mělo by to tak být, měl pocit, že je náš jediný a že mu věnujeme 100% naší pozornosti a péče. Tak, diskrétnost a citlivost při náhradě stávajícího manažera. Už jsem taky zmínila dnes. Možná doplním, že toto by opravdu měla být jako specializace, jako odbornost opravdu kvalitního headhuntera a měl by v průběhu celého výběrového řízení opravdu hodně dbát na to, aby žádným jeho krokem, konáním, slovem nebyla ohrožena firma na svém jméně, protože při headhuntingu se vstupuje do konkurenčních firm a aby nebyla ohrožena situace ve firmě, pokud dochází k diskrétní obměně managementu a aby také musíme také dbát na to, aby nebyli ohroženi kandidáti v tom výběrovém řízení, kteří samozřejmě jsou v tu chvíli někde zaměstnaní a neodchází. Prostě vždycky říkáme našim kandidátům, že pokud tedy vstupují do jednání s námi, je to jednání o získání, nebo je to
setkávání a získávání dalších informací, nechceme po nich žádné rozhodnutí, ničím se nám nezavazují, jsou to prostě lidé, kteří si přišli poslechnout více, my se k nim takto musíme chovat, musíme chránit jejich jako současný pracovní život a nezpůsobit někde nějakou potíž. Tak strategické partnerství, poradenství. Jsem též dnes zmínila, že by kvalitní headhunter měl být strategický dlouhodobý partner. Stává se nám zhruba na, doufám si říct, polovině projektu, že se nám v poslední době klienti vrací, protože zjistí, že ten způsob, kterým jsme společně vyřešili a obsadili klíčovou pozici, že se jim vyplatí, že stojí za to, takže ve chvíli, kdy řeší podobnou situaci, tak rádi využijí opět naše služby. Teď máme třeba takový případ, kdy zákazník 5 let se snažil obsadit pozici obchodního ředitele kvalitním kandidátem, nicméně těch 5 let se to úplně nedařilo, protože pracovali s kandidáty z inzerce, řešili si to sami, protože nemají personální oddělení. To výběrové řízení bylo provedené nějakým způsobem, pravděpodobně nedostatečně jako erudovaně odhalené kompetence toho člověka a opravdu během těch 5 let se na té pozici prostřídali 3 lidé, pozici obchodního manažera. Samozřejmě to má své důsledky pro fungování toho týmu, obchod stagnoval celých 5 let a společně se nám v loňském roce podařilo tu pozici úspěšně obsadit. Ten pán tam samozřejmě stále pracuje a velmi úspěšně a jsou všichni spokojení. A od té doby jsme realizovali další 2 projekty pro obsazení takovýchto klíčových pozic v dané firmě, opět úspěšně. To znamená, stáváme se takovým jako opravdu dvorním partnerem, headhunterem pro jednotlivé firmy v nějakém dlouhodobém časovém horizontu. A jsme tam pro ně ve chvíli, kdy tu potřebu mají. Tak, kromě toho, že tedy jsme takovými partnery, kteří zajišťují prostě plnohodnotnou komunikaci a předávání informací klientovi, tak jsme schopni realizovat psychologickou diagnostiku a následně společně s tím klientem i kandidátem připravit například nějaký development plán pro tu počáteční fázi spolupráce, ten development plán společně zařadit do adaptačního plánu. Jsme s kandidátem v kontaktu po dobu garanční lhůty, která je 3 měsíce až 1 rok a každý měsíc, každý druhý měsíc se obou stran ptáme, jestli jsou spokojení, jestli je někde nějaký zádrhel, komunikujeme a samozřejmě snažíme se tímto předcházet nějakým situacím, které by mohly zmařit vlastně tu vůli všech stran a to spokojeně spolupracovat. Takže tak to asi za mě využití headhuntingu. Tak. Výborně. Tak, asi... Ano. Promiň, Petře, můžeš? Ne, v pořádku, Lucko, pokračuj. Teď chceme vědět, kolik ta sranda stojí. Přesně tak, já jsem zrovna chtěla říct. A teď tady máme to nejzajímavější téma, to jsou náklady, které zpravidla jako bývají klíčové při využití takové služby. Já uvedu tu nákladovost nebo podoby nákladovosti za headhunting. Petra potom poprosím o uvedení za interim. Petr má potom následně připravenou takovou pěknou tabulku názornou, jako rozbor toho, kde ty peníze, jak se jako v tom procesu pohybují a kde se jakoby zhodnocují při využití těchto služeb, takže to potom nechám slovo jemu. Tak, za nás za headhunting zmínila jsem, že headhunteři pracují exkluzivně, to znamená, jsou jediným subjektem, kdo ten daný projekt řeší, nebojujeme tam s konkurencí, nepředháníme se, máme dostatek motivace i klidu, i času na to, opravdu jako maximálně kvalitně na tom projektu pracovat. Předtím, než se pustíme do spolupráce s klientem, tak se setkáváme a společně hodně diskutujeme. My potřebujeme dobře pochopit, co se událo do té doby jako ve věci toho obsazování té pozice. Jestli už ta pozice byla řešená neúspěšně, jestli už byla obsazená, nebo je to úplně nová pozice, s čím se ta firma potýkala, proč se nedařilo a potřebujeme samozřejmě analyzovat i ty možnosti, které ten trh nabízí. Musíme zvolit nástroje, kterými bychom na to šli a řešili jsme to. A ve chvíli, kdy naznáme, že tady je prostor pro headhunting a je to správná cesta pro řešení té dané potřeby toho klienta, tak připravujeme návrh spolupráce, ve kterém uvádíme časový harmonogram,
toho projektu, té spolupráce. Uvádíme i rizika, se kterými se můžeme setkat, které můžou být diskutovány a můžeme se na ně společně připravit a samozřejmě i cenovou nabídku. Ve chvíli, kdy takovýto návrh spolupráce si odsouhlasíme, podepisujeme smlouvu o exkluzivní spolupráci a následně potřebujeme přibližně 1 týden na přípravu veškerých podkladů, dokumentů, které se snažíme vždy s klientem sdílet online, tak aby měl 24/7 přístup k všem informacím. A v tom prvním týdnu připravujeme target list, což je cílový seznam firm, do kterých plánujeme vstoupit, opět velmi citlivě, tak abychom nevstupovali nikam, kam nemáme z různých důvodů. Připravujeme kompetenční model, seznam kompetencí, které budeme sledovat, vyhodnocovat v tom výběrovém řízení a další materiály. Po tom týdnu startujeme search jako takový, to znamená vyhledáváme, oslovujeme, komunikujeme, pohovorujeme na straně naší a na tuto fázi potřebujeme přibližně 4 týdny. Na konci toho 4. týdne bychom měli být schopni doručit takzvaný shortlist, což je užší seznam potenciálních a vhodných kandidátů, které klientovi doporučujeme. Tedy zasíláme jejich profil a klientovi. Tak ve chvíli, kdy tedy tohle nastane, tak nastává ta fáze výběrového řízení u klienta, realizace psychodiagnostiky, naše průvodcovství a tak dále. Uvádím proces, protože jsem dnes neměla možnost se k tomu dostat, trošku na to přeskočili, tak jenom protože to nacenění toho projektu vlastně souvisí s tímto procesem, takže s dovolením jsem to takhle uvedla, abych to na to teď jako navázala. Co se týká tedy ceny, zpravidla nastavujeme, nebo ten standardní poplatek se odvíjí od procenta roční hrubé mzdy nastupujícího kandidáta. Ty procenta se pohybují, nebo to rozpětí procent se pohybuje mezi 20 a 35%. A to, jaké procento volíme, volíme opět individuálně, protože děláme zakázkový nábor, nejsme standardní personální agentura, ale to procento nastavujeme podle toho, jak ten projekt bude náročný, časově, kapacitně a tak dále. A taky podle typu pozice, kterou řešíme. Tahle celá výše odměny se v rámci headhuntingu dělí do 3 částí zpravidla, kdy první část je hrazená při podpisu smlouvy o té exkluzivní spolupráci, druhá část při doručení toho takzvaného shortlistu, to znamená užšího seznamu kandidátů, a třetí část při nástupu kandidáta. Takže tak to je takový jako standardnější podoba toho nacenění headhuntingové služby. Samozřejmě co společnost, to jiné pojetí, ale doufám si, že nejsme daleko opravdu od toho standardu průřezově skrz jako ostatní společnosti. Ještě bych zmínila jednu formu, jsme schopni nastavit i paušální poplatek za projekt, a to v případě, že třeba řešíme obchodní pozici, kde fixní složka mzdy je třeba nižší než ta variabilní, závislá na výkonu toho člověka a nevíme, jaká tam mzda bude prostě za rok a nejsme schopni stanovit prostě roční hrubou mzdu. Takže takto za headhunting. Dobře, tak teďka za interim. U nás to je jako kompletně jinak. My si za to, že udržujeme tu databázi, že nás zavoláte a my vám do 48 hodin pošleme 1 až 3 vhodný kandidáty, ze kterých si vyberete, vlastně bezprostředně nic neplatíte. To znamená, že když řeknete ne, nám se ty kandidáti nelíbí, nebo jsme přeci jenom našli někoho z interních zdrojů, tak žádnou fakturu nedostanete a jde to vlastně na naše náklady nebo do našich nákladů. A jestliže řeknete ano, ten kandidát se nám líbí, tak dostáváte s tím, nebo případně teda i s tím CVčkem, s tím profilem dostáváte i okamžitě nabídku, to znamená ne, až řeknete, když se vám to líbí, cenu víte předem, a tam může být buď hodinová nebo denní sazba, s tím, že někdy ty vedlejší náklady, to znamená, že jestliže musí někde přespat, tak za hotel, za dojezd do té fabriky, tak to může být včetně z těch nákladů, anebo to bývá
mimo tyhle náklady, to znamená, že se tyhle náklady za hotel, za dojezd účtují zvlášť denní nebo hodinové sazby. To znamená, tady jsme velice flexibilní, tady to děláme tak, jak to ten zákazník prostě potřebuje, nebo jak si myslí, že dostane optimální transparenci pro něho. Protože pro nás je důležité, aby měl transparenci, aby ty náklady mohl kontrolovat, aby měl to vědomí, že prostě za ty peníze dostává tu adekvátní službu. Co je tady výhoda, že vlastně tady máte jasnou cenu a už k tomu nepřijde nic nového. To znamená, když ten interim je nemocný, tak neplatíte za ty dny, kdy nepracuje. Vy platíte jenom za ty dny, kdy opravdu pracuje. Nebo když jde na školení, tak tam neplatíte ani za školení jeho, ani za tu dobu, kdy je na školení. On si přinese svůj laptop, on má svůj mobil, on má svoje auto, žádný benefity, nic takového. Já bych to ještě ukázal na tom, co vám Lucka slíbila, to znamená na té tabulce, kde to je ještě možná lepší vidět. V podstatě, když se člověk podívá do vlastních čísel a podívá se do různých statistik, do různých dotazníkových akcí, které se provádějí mezi interimama anebo providerama, tak vlastně se dostáváme na nějaký ekvivalent 1,8 toho jeho hrubého platu. To znamená, že na první pohled, když dostanete nabídku od providera, nejenom, myslím, že od jakýhokoliv, tak si říkáte, ježišmarja, to je nějaký drahý, on dostane víc než já, on dostane víc než ten kolega, který vlastně byl na jeho místě. Ono to není úplně pravda. Není to úplně pravda z toho důvodu, že za něj nemáte sociální odvody, neplatíte ho, když je nemocnej, nedáváte mu auto, neplatíte ho v těch dnech, kdy má dovolenou, neplatíte jeho vzdělání, neplatíte jeho telefon a tak dále. To znamená, že když všechny tyhle náklady spočítáte, a ať to budete počítat, jak to budete počítat, tak se vždycky dostanete přibližně na tuto hodnotu, tak ta vyšší částka, kterou v tom momentě zaplatíte, je ekvivalentní k tomu, co vás stojí ten zaměstnanec. Ten zaměstnanec vás nestojí jenom tu hrubou mzdu. Je tam určitý příplatek za tu flexibilitu, ale ten není veliký. A vemte si to, že vlastně, když si vemete člověka do kmene, tak většinou je tam poměrně dlouhý zaučení, pak ten člověk začne být efektivní. Když se s tím člověk chce rozloučit, nebo on se chce rozloučit s firmou, tak tam je zase nějaká výpovědní doba, která často nebývá taky tak efektivní. Když máte interima, tak většinou máme jednoměsíční výpovědní lhůtu. To se dá samozřejmě dohodnout i jinak, může být delší, může být kratší, ale v každém případě, jestliže by se zjistilo, že jsme jak my, tak vy posoudili toho člověka špatně a ten člověk prostě nepasuje do té organizace, tak se vždycky můžeme dohodnout na rychlejším ukončení. A to jsou, myslím, to je strašně důležité, si prostě tu nákladovou strukturu uvědomit, protože často se argumentuje ve firmě, no my na to nemáme, to je moc drahý. Jo, ne, není to drahý. Jenom si člověk nepodíval pořádně na ty náklady. Takže to by bylo ke mně, můžeme jít, myslím, k dalšímu slajdu. Já, jestli můžu s dovolením, máte někdo otázky, ještě než se dostaneme k závěru trendům v headhuntingu a interim managementu? Jo, jestli máte dotazy, napište to prosím vás do těch komentářů. My vlastně máme před sebou poslední stránku
a potom buď to ukončíme, anebo budeme zodpovídat vaše dotazy. To znamená, že my jsme teďka se koukám tady na hodiny, necelých 55 minut, takže jsme krásně v čase, ale máme ten prostor se věnovat vašim dotazům. Lucko, co jsou trendy v headhuntingu? Jo, dobrá. Ještě, promiň Petře, ještě já třeba nahodím otázky, protože nemám možnost psát do chatu, nevidím tady tu možnost, tak slovně alespoň máte vy zkušenost s headhuntingem, interim managementem, byla to spíše pozitivní zkušenost, negativní, nebo jaká myslíte, že jsou spojená rizika s využitím headhuntingu nebo interim managementu? Jestli vás děsí takové služby, nebo naopak máte v plánu něco takového vyzkoušet a co vás brzdí, tak cokoliv by vás k tomu napadlo, tak prosím do chatu, rádi prodiskutujeme. Tak, teď teda k poslednímu slajdu trendy v headhuntingu. Určitě si myslím, že zásadně do stylu práce, myšlení headhuntingu vstoupilo AI a digitální technologie jsou dnes nástroje pro komunikaci s kandidáty, pro vyhledávání kandidátů, vyhodnocování CVček. Dále pak, a to můžu opravdu potvrdit i za nás, za Fénix, tak samozřejmě doba covidová byla taková zlomová, všichni jsme pochopili, že a naučili jsme se fungovat vzdáleně, tak my také od té doby jsme schopni a realizujeme i nejenom jako projekty v rámci třeba Evropy, ale i projekty mezinárodního charakteru pro klienty v Americe nebo v Číně. Takže jakási digitalizace té komunikace a schopnost řešit ty věci opravdu jako dálkově. Tak, a to je, vracím se vlastně úplně na samý začátek, kdy si myslím, že a doufáme s Petrem, a proto dnes si ten webinář děláme, že by mohlo být téma budoucnosti právě propojení interim managementu a headhuntingu, protože opravdu dokáží, pokud se najdou jako partneři, kteří spolu umí fungovat a mají kvalitní služby, tak můžou opravdu tomu klientovi nabídnout přesně to, co v tu danou situaci potřebuje, reagovat rychle na ty jeho potřeby a myslím si, že toto by mohla být jako velká deviza a do budoucnosti. A potom, co sledujeme, a myslím si, že se bude dále odvíjet, to zaměstnání, nebo jakoby, jak to teď správně uchopit, ten zaměstnanec pro tu firmu už dávno není jenom zaměstnanec, který je tam pro nějaký výkon a dostane za to peníze. V posledních letech opravdu firmy začaly silně dbát na to, aby zaměstnanci se tam v té firmě cítili dobře, aby to pro ně nebyla jenom ta práce, dbají na firemní kulturu, na vztahy na pracovišti a ono se to promítá teda i z našeho pohledu jako headhuntingu i do potom těch požadavků na obsazení nové pozice. Čím dál častěji sledujeme a myslím si, že je to i jakoby trend budoucnosti, budou firmy klást čím dál větší fokus na osobnost těch klíčových lidí, než na pragmatické znalosti a vědomosti. Takže tak za mě. Dobře, děkuji. Ještě tebe poprosím, jaké myslíš, že jsou trendy vývoji? Dvě otázky, z čehož mám teda obrovskou radost, že se do toho zapojujete. No už je tady třetí, no to je úplně úžasný. Fakt z toho mám radost, přidejte klidně, jo. Já ještě, aby to mělo dobrou návaznost, tak se budu věnovat teďka těm trendům a pak se hned pustím do těch otázek. Jaký jsou trendy v interim managementu, nebo proč vůbec ten interim management, jako je to oblast, která je spíš upadající nebo rostoucí, tak v každém případě je rostoucí. Záleží to hodně s kulturou firem. Do České republiky se interim dostal hlavně a je hlavně ve firmách, které jsou mezinárodně činné, to znamená do multinacionálních koncernů. A tam prostě, tam to funguje nejlíp. Jestliže firma je čistě v českých rukou, tak těch není tolik, kteří by používali interim management. Ale to si myslím, že se pomalinku změní. Ten trend vlastně
Vzniklo to v Americe a když se dneska podívá člověk na Evropu, tak vlastně nejvíc se používá interim management ve Velké Británii, v Holandsku, v Německu. Je to dalším takovým prostě vlastně takový trigger, který to popohání a rozšiřuje, je to, že vlastně dneska ty lidi chtějí být flexibilní. To znamená, že před nějakýma 20 lety šel do interim managementu člověk, který byl třeba v předsednictvu nějaké firmy, bylo mu 55 a řekl si, dobře, jdu z předsednictva, ale jsem na to příliš mladý, abych zůstal doma a staral se jenom o zahrádku. A z těch lidí se stali interim manažeři. To byli vlastně ty první interim manažeři a dlouho se prostě rozumělo tím, interim manažer musí být starší manažer, který ještě má chuť prostě se do toho opřít. To už dávno není pravda. Dneska je některým interim manažerům už i 30 let, 35 let, 40 let a poté, co získali nějakou zkušenost třeba více než 5 let, což je teda vzácnější, to už musí být velký odborník, a spíš tak po 10 letech prostě se říká, já chci tu flexibilitu, já nechci být vázaný prostě na organizaci, nechci řešit nějaký schůze, chci prostě pracovat třeba víc z domu, pracovat pro různé firmy a vlastně ten trend odpovídá tomu, že vlastně dneska hlásí se už lidi, kteří nemají jenom jednu univerzitu, mají třeba 2 univerzity, studovali v Čechách, studovali v Anglii, studovali v Americe, v Německu. To znamená, že prostě nejsou prostě vázaný nějakým českým rybníkem, jo, jsou to lidi, kteří prostě se dokážou uživit vlastně po celém světě a chtějí prostě tu obměnu, chtějí tu mezinárodnost a já znám spoustu lidí, kteří prostě začali v českém managementu, dneska sedějí za ten koncert v Americe nebo mají zodpovědné funkce za půl Evropy a tak dále. My i v našem týmu máme lidi, kteří byli třeba zodpovědní za několik závodů po celé Evropě. To znamená, že ta multikulturní zkušenost, flexibilita, hybridní pracovní modely tomu přispívají, že nechci být vázaný. Dalším trendem je to, že prostě ty problémy v těch firmách jsou někdy tak specifický a jsou vlastně takový, že vlastně potřebuju vyřešit jenom v určitém čase. Já nepotřebuju toho člověka tam mít roky. Já ho potřebuju prostě na určitou dobu. A tady prostě znovu, než bych bral prostě člověka do stálého pracovního poměru, tak si ho vemu třeba na 6 měsíců, rok, 2. Měli jsme i na 3 roky člověka ve firmě, ale vlastně takový běžný průměr je nějakých 9 až 12 měsíců. A jako všude, jako v každém odvětví, prostě používám umělou inteligenci, urychluje nám to práci, ale to neznamená, že cokoliv, co vyjde z naší ruky, by ještě neprověřil člověk, nepodíval se na všechno, neskontroloval. Jo, ale je to samozřejmě, když se díváte do databáze 4000 interimů, tak by bylo trestní prostě toho nevyužít a nepodívat se na to přes tu umělou inteligenci, aby člověk rychle vybral a nakonec, abyste z toho profitovali vy, že vlastně rychle dostanete člověka. Tak, to by bylo k trendům a teď bych se rád obrátil k otázkám. Já to tady vemu postupně. Jedna otázka je, jak často se stává, že lidi jdou do stálého pracovního poměru. To se stává, řekněme, z 10%. Vy, když od nás dostanete smlouvu, tak tam stojí nejenom ve vaší smlouvě, ale i u toho interima, že vlastně to nechceme.
Nechceme to, není to naším cílem, mám toho člověka rád, protože vlastně nás to stojí opravdu hodně času a tím pádem i nákladů takového člověka získat. A my nechceme jít do konkurence s jakoukoliv personálkou, a aby ten zákazník měl pocit, že vlastně na jedné straně mu tam lidi dáváme, na druhé straně mu je vytahujeme. Takže proto je to v podstatě nejdřív tabu, ale jak život běží, prostě tak, co se stává, že jo, zákazníkovi se interim velice líbí, interim je tam taky velice spokojený a chtěl by tam zůstat, takže jeden nebo druhý prostě přijdou a řeknou, nebylo by možný. Takže říkám na rovinu, zatím to bylo vždycky možný a prostě dohodli jsme se na nějakém fíčku a ten člověk prostě do té firmy šel. Jo, takže to není automatismus, ale nebráníme tomu, prostě nebráníme štěstí ani toho zákazníka, ani toho interima. Další otázka je formy zasmluvnění spolupráce s kandidátem a vámi formou interim. Musí to být vždy jen spolupráce na IČO nebo používáte i další varianty? Jestli tomu správně rozumím, tak samozřejmě spousta interimů má IČO, ale zrovna tak spousta interimů založila SROčko. To znamená, že vlastně fungují jako SROčko, nám je to úplně jedno, s kým uzavřeme smlouvu, jestli to je s někým, kdo má IČO, nebo jestli to je SROčko. Je skoro lepší, když ten interim má to SROčko. Další dotaz. Jaký typ lidí působí jako interim manažeři? Fungují čistě jako interim krizoví manažeři nebo mají ještě další své podnikání? Jaká je průměrná délka projektu interim managementu? To jsem vlastně zodpověděl. Já to jenom stručně zopakuji. Jsou to lidi, kteří se nebojí prostě, když nemají projekt. Jako když nemám měsíc nebo 2 měsíce projekt a nemůžu kvůli tomu spát, tak určitě nejsem vhodný na to, abych byl interimem. To znamená, že musím mít určitý podnikatelský charakter, že prostě řeknu dobře, sháním si projekty, jestli si je sháním napřímo nebo přes providera, to je jedno. Ale prostě jsem připravený někdy vydělávat víc a někdy vydělávat míň. Jo, když se člověk podívá do statistik zase z nějakých dotazníkových akcí, tak ta vytíženost prostě těch lidí je, řekněme, 70-80%, což většina považuje za naprosto dostačující, jo, protože taky interim chce mít taky dovolenou. Takže co se týká té zkušenosti, tak to jsou lidi, kteří mají prostě jednoznačnou zkušenost v určitým, třeba v jednom nebo ve 2 oborech a jednoznačnou zkušenost prostě co se týká buď technologie nebo určitý oblasti v té firmě. To znamená, že dokážou okamžitě přidat. Co možná jsem ještě úplně neřekl, že je to, že interim nejde na tu pozici, aby se ještě něco naučil. Protože my ho nedáme na pozici, kterou on nezastával minimálně už 3 roky předtím. To znamená, že on vlastně má jenom zopakovat to, co už dělal. Že si samozřejmě každý pořád něco učíme, to je jasný. Ale ten zákazník vlastně má čerpat z toho, co on už umí. A má to být dostačující na tu pozici. To je strašně důležitý, protože opravdu ty výsledky ten zákazník chce okamžitě. Průměrná délka, to jsem říkal, 9 až 12 měsíců, může být kratší, jo, může to být prostě i třeba 3 týdny, ale říkám, může to být i 3 roky, 9 až 12 měsíců je normální. Další doce působím jako interim finance manager už více, já to přeložím do češtiny, než 2 roky, je to pro mě jednodušší. Zatím mám zkušenosti jenom se slovenským trhem, ale vnímám český trh a prosím, o jaké služby je zájem
ve financích, je dotaz na účetnictví, controlling, treasure, případně jiné. Takhle. My máme poptávky, jo, prostě to je určitý, já tady můžu vlastně znázornit jenom určitý fokus, prostě to znamená, s čím my máme opravdu zkušenost, a to je, že většinou se hledá nějaký finanční ředitel. To znamená, že to většinou má být člověk, který prostě řídí opravdu nějaký lidi, že tady a nebo je to potom někdo, kdo je velice silný v controllingu. To je to, kdy my máme poptávky. Já neříkám, že prostě třeba firmy, které se zabývají prostě jinýma věcma, že prostě třeba nepotřebují lidi na účetnictví těchto z těch poptávek, ale my máme málo. My to máme hlavně na ty ředitele a na ten controlling. Dobře, to byl, myslím, poslední dotaz, takže jestli k tomu v příštích vteřinách nepřibude žádný další, tak Lucko, závěrečné slovo za tebe, pak udělám ještě závěrečné slovo velice krátce já a můžeme to ukončit. Zapni se. Dobře. Jsi vypnutá. Teď? Dobře, tak se omlouvám. Tak závěrečné slovo za mě. Já doufám, že to bylo pro vás aspoň trochu přínosné a když už ne otázky, tak případně třeba poprosíme o vaši zpětnou vazbu, krátce do chatu líbilo, nelíbilo, co tomu chybělo. Jestli byste se příště ještě znovu rádi něco dozvěděli, případně které témata vás zajímají, tak budeme rádi. Pokud ne tady do chatu, klidně se na nás kdykoliv můžete obrátit. Tady vidíte kontakty, napište e-mail, zavolejte. Určitě jsme otevřeni s vámi probrat, co je potřeba, poskytnout konzultaci nezávaznou, určitě zdarma, takže jsme k dispozici. No, závěr za mě teda. Já děkuji za tu možnost vůbec tohle téma jako otevírat. Já si myslím, že není úplně obvyklé opravdu propojovat headhunting s interimem a jít jako opravdu v tomto jako na ruku klientům a poskytnout takový jako krásný servis a vykrytí vlastně absence toho manažera takovými nástroji vlastně efektivními, funkčními. Takže jsem ráda za tu možnost, Petře, díky Given Management za spolupráci a díky vám za pozornost, za váš čas a případně někdy příště zase. Na viděnou, naslyšenou. Tak Lucko, já tobě moc děkuju. Řekla jsi to hrozně krásně, lepší bych to neřekl. A děkuju všem účastníkům, že jste přišli. Jak vidím, tak i s náma spolupracovali, což je úžasný. Moc krát děkujeme za ty dotazy. A doufám, že vás poznáme i osobně, rádi za vámi přijedeme, rádi s vámi budeme diskutovat, jestli v osobním jednání, nebo na online, nebo na telefonu, jaký máte problémy a jakákoliv výměna zkušeností, jsme za ní vděční a moc krát děkuju, mějte se hezky a mějte úspěšný den a užijte si ten blížící víkend, nezlomte si nohy na lyžích a ať se vám všem daří a jak osobně, tak ať vám zkvétá firma, ve které pracujete. Děkujeme. Já dodatečně ještě děkuji panu Janotovi za komentář k headhuntingu, má pozitivní zkušenost, to mě velmi těší, tak přeji, se daří jen tak nadále, ať máte k ruce skvělé partnery, se kterými to prostě funguje. Super. Tak jo, mějte se krásně. Mějte se krásně, děkujeme.